Tommy, Volka ci jsou mnou. Posuň na pichu. Sám. Sám. Pojď, teď vydejkej, vydejkej, kačí, nemusíš se vzdávat. Sám, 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 sám. Vydej, sorry. Posso...
Maxi, baja Ondra. Ti moram pušta, ti moram. Sve ti moram. Gratulujeme samozřejmě. Něco na zdraví. Tak, děkujeme.
Ancho, sale, bro. Esto es feo, mire. Hey, put her on the Thank you.
Mario. Dobře, Mane. Výborný balon. Škoda, škoda.